První měsíc roku 2016 přinesl řadu zajímavých událostí. Prvním hradečánkem narozeným v roce 2016 se stal Antonín Malínský, který přišel na svět v hradecké porodnici první lednový den, a to tři minuty před půl třetí. Narodil se v dobré kondici s mírou 49 cm a váhou 3160 gramů. Rodiče mu vybrali nádherné české jméno Antonín. Divadelní soubor Slunovrat pod vedením Blanky Vávrové opět po roce nadchl všechny své příznivce. Představení s názvem Bílá velryba se uskutečnilo v sále Filharmonie Hradec Králové. V němž spoloučinkovali členové kapely Hrůzy. Soubor Slunovrat vytváří prostředí pro seberealizaci dětí s mentálním, fyzickým nebo sociálním handicapem, které navštěvují speciální školy v Hradci Králové. Hradečtí atleti už využívají novou tartanovou dráhu na ochozu zimního stadionu. Dráha byla položena před několika dny a atletům k trénování akutně chyběla. Dráha vznikla za finanční podpory statutárního města Hradec Králové a také díky vstřícnosti hokejového klubu. 25 klientů si přišlo od počátku ledna na odbor dopravy Královéhradeckého magistrátu požádat o registrační značku na přání pro svůj vůz. Zájem není ani koncem měsíce výrazně vyšší, rovněž však ani neklesá.